tak ten dokument končí v podstatě velmi pozitivně obrovskou energií té dámy Hibakusha, kterým se říká těm přeživším vlastně útoků v Japonsku, se říká Hibakusha. Oni už 72 let věnují celé své životy tomu, aby se ujistili, že už to, co se stalo jim, se nikdy v životě nestane nikomu jinému. A přesto má takovou pozitivní energii a vlastně říká, že nikdy nepřestane mluvit a říká, zaznívají tam příklady toho, co každý z nás může dělat pro to, aby se dosáhlo toho vlastně zakázání a odzbrojení a zničení jaderných zbraní a aspoň této hrozby se lidstvo navždy zbavilo. To, co máme tady na stolku, jsou v podstatě takové sliby, které můžeme napsat našim zastupitelům, poslancům, senátorům i zastupitelům na našich magistrátech, na našich zastoupeních našich vesnic a měst, tak, aby oni jako osoby a jako vlastně, protože jaderné zbraně jsou namířeny proti městům, proti civilistům. Jaderné zbraně v podstatě nejsou na vojenské cíle určeny, ale jsou určeny tak, jako to bylo v Hirošimě a v Nagasaki, jsou určeny proti civilistům. A proto ty sliby nebo ty závazky měst a vlastně magistrátů měst, protože je to vlastně první ohrožení, které jsou civilisté, jsou města, a je ten život běžný v těch městech. Proto vlastně vzniká tato síť měst a už se do nich připojily taková města, jako je Paříž, Berlín, Sydney. Myslím si, že to je to, co můžeme udělat každý z nás, oslovit a vlastně, aby vznikal ten tlak, aby ty zbraně byly totálně už neakceptovatelné, tak jako ty ostatní. Opomíjíme jednu velmi důležitou část naší společnosti, a sice křesťanskou veřejnost. A tady bych chtěl apelovat, že by bylo potřebné zdůrazňovat postoj papeže Františka, který jednoznačně se vyjádřil ve prospěch zákazu jaderných zbraní, na podporu této smlouvy o zákazu jaderných zbraní, ale bohužel ze strany našich nejvyšších církevních činitelů, aspoň katolicky, jsem neslyšel jediné slovo na podporu postoje Vatikánu a papeže Františka. Že je možné být členem NATO a zároveň být vlastně podporovat smlouvu za zákaz jaderných zbraní. Španělská vláda si nechala zpracovat nějakou analýzu, jestli je možné, aby Španělsko jako země, která je součástí NATO, zároveň vlastně podpořila smlouvu o zákazu jaderných zbraní. A výsledek té analýzy je, že to není v rozporu s žádným vlastně právním ustanovením nebo žádným závazkem, která se taková země NATO vlastně zavázala. Takže není to v rozporu a má možnost. Já vám všem moc děkuju, že jste tady dneska byli a zúčastnili jste se panelové diskuze. Moc děkuju vám všem panelistům, kteří jste přijeli z blízka nebo z daleka. Já vám moc děkuju.